Takže vítám vás u další části, samozřejmě jsem to jenom rozdělil. Mělo by to být ještě dneska v éteru, než dneska na YouTube. A pokračujeme dál, další 30 minut. Tady je bednička a co chci připomenout je, že balancujeme na hranici života a smrti, což v praxi znamená, jak vidíte, že nemám žádné lektvary ani na, jak se tomu jmenuje, rage, nebo tak nějak, a na zdraví. Připijeme si teda na zdraví a pokračujeme dál. No, počkej, já se podívám přesně, co mám dělat. Vyhledej druhou duši. Mačkám špatné tlačítko. Tadyhle je ještě jedna truhlice. Odsud jsem přišel. Kde jsem tedy ještě nebyl? Jo, vzal jsem klíč a potřebuju se dostat tadyhle do předchozího patra. Do prvního patra, podle mě teda. Počkej, jak se tam dostanu? No určitě ne takhle. Zkusím přehodit tu páku. Přehodil. Přehodil. Aha. Jak prosté. Ale tam byla bedna. Já jsem se k ní chtěl dostat. Nevadí teda, no. Hele. Haha. A co to tady je? Úplně jsem zapomněl, že na něho můžu povolat soudce. Oh, kosinové, které jsou ale horší než ty, co mám. Vov! Jsem ani nevěděl, že umím. Takže to teďka to budu používat, úskok. Alright, co tady? Tak to už je... Sama skákačka, což mě baví. A otoč se. Arena a já mám prdla z života. Ještě tam je truhla, zkusím si pro ňu. Zbytečnosti. Dobře, jsem úplně dole. Takže znovu si to zopakujeme, tady tohle z toho. Tohle mi opravdu nevadí. Skákačky a la Prince of Persia mě strašně baví. Takže další duše. Wow, tady už nejsou.
Oj, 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 oj. No, neříkal jsem to, že umřu? Neříkal jsem to? Hold, musíte počítat s tím, že tohle je opravdu let's play naslepo a že opravdu nevím přesně, jak se co dělá a hraju to poprvé tohle tu hru a ještě ji hraju na etapy, to znamená, že každý den maximálně hodinu. Zabil jsem ho? Ještě ne? A teď už jo. Takže teď si to můžeme opravdu rozdat my dva. Děkuju, děkuju, děkuju. O, mám nové. Nové bodky samochodky. Takže jo, takže odevzdám druhou duši soudci. To znamená, že... Stačí spadnout dolů. Jo, tadyhle hned je. Východ. Jdu dobře, podívám se. A nejdu dobře. Bež. Ono, a já jsem si všiml, že mě v každé hře, každá hra nějak jinak vykresluje můj hlas. Mám úplně jiné zkreslení hlasu a... Ne úplně jiné, jako podobné, ale ta, aspoň ta hlasitost je jiná. Tady máš druhou duši, frajere. To už jsi říkal. Počítám, že mi teď otevřeš třetí cestu. Tu hlavní. Takže mám vyhledat poslední duši. Budu hádat, bude v tom nějaký háček. To se dozvíme již brzy. A. Si ho vyvoláme. A. Oj. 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 Doň ho. Tady s tímhle jsem měl vždycky problémy, i když to bylo jednoduché, teď je to trochu těžší. Útoč, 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 útoč. Takhle z něho získám duši. Víte, co já bych mohl udělat? Já bych mohl klidně si přerozdělit tadyhle nové věci, že? Co tady mám dál? Co je tohle? Zvyšuje šanci na kritický zásah. Nikde nečtu, že by to mělo mít nějaký efekt, jakože by mi to mělo přidávat zdraví.
poškození šance, poškození každých, už si to vylepším na maximum už teda. On mě stejně zabije. To nejde? Proč to nejde? Moment, já se musím podívat. Nenastavili, já jsem si to trochu obtížnější. Obtížnost je nízká. Takže... Mám to teda kvůli toho, já bych to hrál normálně, bych to hrál asi na normální obtížnost. Ale kvůli let's play. Takže teď jsem opět umřel a to jsem teď pohořel úplně na obyčejném mobovi. Dobrá tedy. Nemám vůbec žádné lékárny, to je ten problém. A pojď. No jo. Tož útoč ty. Za lesáku. Moment. Proč on neútočí na něho? Najednou ho nemám? Výborně. Najednou to jde, že? Najednou to jde. Jsem ho zmrazil. Mohl jsem toho využít. Wow! Mám ho. Mám ho a to je jenom dobře. První patro, druhé patro. Počítáš, že jsem v prvním patře nebo jsem v přízemí. Takže tohle je první patro, takže musím jenom do druhého. A dál nemůžu samozřejmě, protože tady je zase tadyhle ten zvláštní krystal. No. Nevím, jak bych tomu, jak bych to nazval, nějak. Co dělá tohle? Počkej, jo, tohle se mi otevírá tadyhle na vrchu. Takže, co teď? Kam teď? Tam není nic podpůrného? Není. Tam se nedostanu. Tady. Tady má nahoru. No jo. Ale to je mi k ničemu. A nemám tady toho soudce. Já potřebuji toho soudce si vyvolat tadyhle, aha. Dobře, vyvolám.
Zavoláme si soudce. Podíváme se, který se otevře. Potřeba, aby se otevřel ten... Jo, otevřel se ten správnej. Momentík. Tak. Hej. Tohle jsem nechtěl. A jelikož právě teď jsem za tímhle. Aha, odsud ho nemůžu ovládat. Ne, nahoru. Takže tady dolů. A pošlu ho tam. Na druhou stranu. Přeskočím tady na to a teď se musím dostat výš. Všichni pochopili? Věřím, že jo. Bum a můžeme dál. Ano, ano. Paráda. Můžeme se dostat na druhou stranu. Což je potěšující. Proč mi tady svítilo to RT? Aha, protože nad námi je to... Tohle toto. Takže, zde je třetí duše. Opět nemám žádný lektvar, to znamená, že musí se počítat s tím, že chcípnu opět aspoň jednou. To znamená, že tadyhle opět bude nějaký boss. K mému překvapení a to úplně... Aha. Ajajaj. Strážce kostí. Miniboss. Strážce kostí je mrtev? Ne. Kostlivý obr. Je mi to úplně jasné. Ohně. Do něj. Je zmražený, rychle ho dorubem. No. Byl jsi dobrý, ale já jsem byl mnohem lepší. Takže půjdeme odnést třetí a tadyhle zase něco. Stránka z knihy mrtvých, které sbírám, už jich mám 7, což je paráda. Je to vedlejší úkol, který samozřejmě není povinný. Ale je dobré, že to dělám tohle z toho. Počkáte, že? Teď musím do jedničky, jo. Už dlouho jsem nedostal žádné nové kosy, že? Pořád mám ty jedny a ty samé. Tady to stačí jenom přeskákat, nic složitého. Ale já na... jednoduchých věcích vždycky pohořím. Tak, jsme u soudce.
Vynes rozsudek, tady máš třetí duši. To už si říkal. Já už jsem to taky říkal. Forget your station, Nephilim. You may be a horseman, but I am a lord of the dead. And your king demands an audience. This realm belongs to corruption now. None alive can stand against it. You misjudge me. You ride without the power of the seals at your back. You would not survive even the weakest trial of the realm. I brought low the arena's champion. That is but a game, Pale Rider. There are other trials meant to punish. Speak with the voice in the Gilded Arena. Ask of the Psychomeron. If you live, we will speak again. Takže jo. Potvrzeno a sečteno, máme najít Psychomeron. Kdyby to bylo něco jako Decameron. Já mám další tři body, že? Vlastně jo. Vytuníme si na maximum tady tyhle ty kostlivce. Zvýšíme jim zdraví. Ghoulové jsem si všiml, že jsou celkem zábavní je používat. Přišel jsem tomu na chuť a samozřejmě sklizeň, vytuním tu kosu na maximum. Jinak můžete mi radit, co bych mohl dál dělat. Podívám se, kolik máme minut do konce. 9 minut, což je dost. Zase jsem tady. Takže se mám asi vrátit k Zlaté aréně. K těmhle s těm bednám. Bych řekl, že se prostě nedostanu. Že jak psal někdo v diskuzi, potřebuju dva ty soudce, nebo co... Myslím, že to tak bylo psáno tam. Ale já to stejně vyzkouším. Jo, počkej, já nemám ani vyvolané ty soudce, že? I když je to nějaké divné, že? Počkat. A nemám ho vyvolaného, takže ho nemůžu použít. Stejně ho zkusím vyvolat a zkusím to tady udělat. Vím, že nás to zdrží, ale 9 minut už. Věnuju takovému průzkumu. Průzkumu. Ukaž. Jestli stoupni sem. Proučí, ano. A budu sledovat, co se otevře. Jo, otevřelo se tohle. Aha, dobré, takže mám přístup sem. Fialové botasky. Adidasky, dobré. Oj. Takže mám nové čepele, nové kosy. Ty si stoupni tam, frajere. Co se vlastně má otevřít? Já mám opravdu dva už? Jo? Aha, fakt že jo? Dobře no, tak jo. Bedny mám, takže už nic vystar řešit nemusím, parada.
Počkat, to musím tady někde znovu vyvolat. Tyhle ty dva let's play jsem vlastně přežil téměř bez lekvaru. Já se podívám, kam mám jít, abych vyšel správně. Jo, tady má pohoda. Že jdu správně. Celkem mě udivilo, že na Eurogameru tahle hra dostala 7 z 10 a na Games.cz tahle hra dostala 9 z 10. A pak lidi, orientujte se podle nějakých recenzentů. Můj názor je, že udělejte si na to názor sami. Pokud vás ta hra baví, hrajte ji. Pokud ne, nikdo vás nenutí, abyste tu hru hráli, natož abyste se dívali na to, jak to hraje někdo jiný, třeba já. A nebo se podívejte třeba, když vás to nebaví, jak to hraje někdo jiný. Amen. Takže tady nahoru, že? Au. Aha. Počkej, jak teda? Můžu cestovat rychle. Už tady mám tu šípku. Vidíte, že nehraju na konzoli, konkrétně na Xboxu, že mám tady šipku, to znamená, že hraju na PC. A tady. A tadyhle bych se mohl vrátit. Jak to že? Rychlé cestování je aktuálně nedostupné. What the fuck? Jak se mám dostat tady k těmhle krystalům? A jak se mám dostat na druhou stranu? Počkat, aha. Aha, ono je to tady průchozí, no a já tady blbnu. No, když je rychlé cestování nedostupné, tak já se spokojím úplně bohatě se svým koněm. S beznadějem. Tada, tram tada. O čem bych tak mohl mluvit dál, než tam dojedem? Řekl bych, že to ještě je dlouhá cesta. No, rozhodně. Dneska je 31. tedy 31. Počkat, aha, bych mohl jít, že? Tou dobou, kdy dělám tenhle ten let's play, že? A 21. září vychází Borderlands 2. Já mám objednanou edici Lost, ne, Loot Chest Edition. A samozřejmě bude unboxing. Takovejhle ne, jak jste právě teď viděli. Takový unboxing neplánuju, že tu bednu rozervu jak... Ale... Teď jsem si vybral jenom jednu bednu. Nedělali jste z toho zase nějaké...
něco hodně slabého. A není. Že unboxing bude. Bude i let's play, ale upozorňuji, že nebude let's play regulární, to znamená na díly. A, to jsem si nikdy nevšiml. Že to bude spíše z různých částí hry, jako bylo Prototype třeba. Jak k tomu bylo třeba Prototype. This is no place for a horse. Nekecej. Doufám, že jdu teda dobře. Ale vypadá, že jo. Když nefunguje rychlé cestování, tak... Aha. 30 minut, skončil jsem tady na nechvalně známém místě, kde jsem se zasekl, kde jsem nevěděl prostě jak na to. A myslím, že by bylo, nebylo od věci to uložit a pokračovat v dalším let's play, který bude dál. Takže dojedeme na místo, dojedeme zpátky tam k té lodi, k té aréně zlaté a uvidíme co dál. Takže těším se na vaše komentáře, na vaše lajky, na vaše odběry samozřejmě a u dalšího let's play ze hry Darksiders se na vás těším. Čau.